Takže nazdárek moji melonkové, citronkové a limeťáci, všechny vás vítám a zdravím u dalšího dnešního videa. Dneska bych začal tím, že se podíváme na tohleto tiktokové video naší celebrity. Beruško moje, já do tebe jsem blázen, i když jsem se... Dámy a pánové, napište mi do komentáře, co říkáte na tenhle ten nový outfit naší Arielky. Arielko, růžová ti úplně sluší, za mě osobně tomu dávám 10 bodů z 10. Každopádně Arielka nám k tomuhle velice vyzývavému outfitu napsala ještě nějaký komentář. Pořád si pamatuju, jak si mi na seznamce Badu napsal a já se podívala na tvůj profil a říkala jsem si, takový kus chlapa. No jasně, Pepino, to je největší kus chlapa, akorát že měří tak 1,60 m, ale to vůbec, ale vůbec nevadí, protože co? Protože vypadá jako dvojče Enrique Iglesiase, který vypadá jako model a napsal právě zrovna mě, Adelko, to je náhodička. Ze všech těch holek v okolí zrovna Pepino napsal jenom tobě na té seznamce, no to je ale náhodička, dámy a pánové. Byla jsem tak moc ráda a už ten den jsem hned, jako co jsem hned? Napište do komentáře, nějak to po té Adele nedokážu přeložit, každopádně Adelka očividně byla z toho úplně hned hotová, si to chápu správně. Chtěla se s tebou potkat a poznat osobně a mít vztah a společnou budoucnost, hned na první pohled jsem se do tebe zamilovala. Ale Adelko, to je velice náramné, každopádně si teďka možná říkáte, proč Adelka vůbec tohleto napsala. Já vám řeknu proč, protože manažer Pepino jí řekl, až tohleto napíše a hlavně až nezapomene tam označit pana manažera, protože když se podíváme a rozklikneme si to, tak vidíme, ano dámy a pánové, shodou okolností si Pepino asi 2 nebo 3 dny naspátek vytvořil tenhle ten TikTok účet. Minimálně je vtipné, že Pepino říkal, já nechci být vůbec na žádných sociálních sítích a najednou si Pepino vytvořil TikTok? Proč by si vytvářel TikTok, kdyby nechtěl být na sociálních sítích? Bude tam přidávat nějaké příspěvky, nějaké videa s Adélou, streamy? Absolutně netuším. Napište mi do komentáře, jak je podle vás pan Pepino, manažer má plány a proč si založil tenhle ten TikTok účet. Naše Áďa také přidala na svůj instagramový profil tuhletu fotografii, kde drží nějaký párek v rohlíku na projížďka autem v dešti, dnes ošklivé počasí, děkuji zlato za sváčů, párek v rohlíku s hořčicí a párek se sýrem. Adelko, já už taky tu paměť nemám úplně nejlepší, ale neříkala si třeba rok naspátek, že máš alergii na špekáčky, že máš alergii na párky a v tom včerejším nákupu si skoupila párky a dneska si dokonce dala tady tenhle ten suprovej párek v rohlíku s hořticí. Pro ty z vás, co mají stejně krátkou paměť jako já, jdeme se podívat a připomenout si, jak Adelka říkala ještě nedávno, že má alergii na špekáčky. Já se omlouvám, že trošku brečím, ale mě to prostě sere, že si normální špekáčky už nemůžu dát. Sere mě to, ale... Jakože jaký je rozdíl mezi špekáčkem a párkem? Sorry. Ale neudělám nic, no, prostě hod mám utrum se špekáčkama. A že si už v životě neopeču špekáčky, no. A tady to by se snad dalo taky opět, si myslím, na ohni. Vole, jsem úplně nasraná s těmi špekáčkama. Moje citronkové, opravdu se možná natvrdlej, ale prosím, napište mi dolů do komentáře, jaký je rozdíl mezi párkem v rohlíku a špekáčkem, jakože špekáčky ona nemůže, protože má na ně alergii, ale normální párek v rohlíku si může koupit na benzínce, na ten nemá alergii. Kafe, latte, karamel od mého přítele, on ví, jakou kávu má ráda, on ví, jakou kávu má ráda, jakože kdo, jeho přítelkyně, je to prostě medvídek můj, Adelko. Prvně byl Starbucks, pak Costa Coffee, pak nějaké kafe z té Pol pekárny a teďka normálně už piješ kávu z nějaké benzínky nebo z nějakých automatů za 20 korun v obchodíku. Adelko, nevím kam to bude zpět, ale podle mě si budeš dělat nějakou kávu někde v kotlíku, někde pod mostem. Jen mi dej tu šanci svůj svět. Klasické video pro KVSku, jakože o, podívejte se, Rikoušek se má parádně, pořád je naživu. Jak Adelka říkala už v tom minulém streamu, že prostě ten pejsek opravdu chodí furt k tomu Pepovi, chce venčit jenom od Pepy, tulí se k Pepovi, když Pepa se jde koupat, tak Rikoušek jde za ním. Je tady zcela očividné, že ten Rikoušek tu Adelu vůbec nemá rád a má radši toho Pepu, což je minimálně zvláštní, protože Adelka říkala, že toho Rikouška má úplně od malička, to znamená má ho nějakých 8 let nebo 9 let nebo jak dlouho. Pepa ho zná 2 měsíce a za ty krátké
dva měsíce ten pejsek, normálně toho Pepu si oblíbil daleko víc než naší Áďu. Dámy a pánové, čím to bude? Že by tím, že ten pejsek to vycejtí, jaký ten člověk? Ano, dámy a pánové, bude to tak. Rikoušek vycejtí, co je to za člověka a prostě toho Pepu má o dost radši i za takhle krátkou dobu. OK, tady vidíme nějakou zamilovanou fotečku, no Adélko, to jsou filtry, no to je parádička, no vám to úplně sluší. Zamilovaný pár ze Španělska, parádička, parádička. Jasně, tady vidíme nějaký další pepíno. No to jsou ale romantické fotografie. Tyhaj, vám to normálně sluší, dokonalej pár z Mojžíře. Jasně, další nějaké random fotečky s nějakým úplně náhodným jebnutým filtrem. Jak ta ještě označila to Badu? Adélko, Adélko, já si nemůžu pomoct, ale pokaždé, když vidím, že zmíníš někde Badu, tak hnedka se mi vybaví také některé tvé staré, velice legendární výroky. Jdeme se na ně znovu podívat. To je pravda, já se vám přiznám, že dřív jsem byla tak hluba, že jsem si kluky na dobříši z Bada zvala k sobě doma to, abych jim vykouřila a čus. Já jsem dřív v minulosti, poslouchej mě, já jsem dřív v minulosti kouřila na dobříši kukumpéra a co jako? Každý má nějakou minulost. Adélko, každý má nějakou minulost, ale takovou minulost, jako máš zrovna ty, moc lidí mít nebude. Každopádně z toho nějak předpokládám, že Adélka má dvě nejoblíbenější aplikace na telefon. První je TikTok a druhá je Badu. Takže jo, tohle tady bude všechno pro dnešní videjko, moji citronkové. Napište mi do komentáře, jak se vám to líbilo a já se na vás klasicky těším u nějakého dalšího mého výtvoru. Čusí!